Ve středu 31. května se sešli členové městského zastupitelstva na pracovním jednání, jehož cílem bylo seznámení s konceptem územního plánu Kralup nad Vltavou. Jako hosté byli přizváni členové výstavby, ekologické komise a odborní pracovníci městského úřadu. Územní plán našeho města zpracovává urbanistický ateliér U24 Praha. Jehož pracovnice seznámila přítomné se všemi potřebnými údaji. O charakteru některých lokalit v našem městě je rozhodnuto. Zda v nich bude nadále bytová zóna či podnikatelská činnost. V těch lokalitách se však teprve bude Územní plán by měl sloužit k harmonickému rozvoji města. Bude především vodítkem pro odbor výstavby při povolování staveb různého charakteru v lokalitách. Regulativy prostorového využití určují pro každou lokalitu ve městě nejvhodnější využití, přípustné využití a jsou zde uvedeny i nevhodné stavby. Tak by se měly v budoucích letech postupně oddělit bytové zóny od průmyslových či podnikatelských, což by jistě přispělo ke zlepšení podmínek našich obyvatel. Na konceptu územního plánu spolupracovala celá řada specialistů, kteří řešili problémy infrastruktury města, zásobování vodou, plynem, elektrickou energií, dopravní situaci a podobně. Podle demografického průzkumu se během nejbližších 15 let zvýší počet obyvatel Kralup na 18 500 a bude tedy nutno postavit další byty. Plán předkládá několik míst vhodných pro výstavbu rodů i bytových domů. Dále je v něm vyznačeno 30 hektarů plochy pro rozvoj podnikatelských aktivit, území pro možné rozšíření zeleně a podobně. Zvláštní kapitolou bylo dopravní řešení města, sledující snahu zbavit centrum města vlivu tranzitní dopravy. Koncept územního plánu je nyní k vidění na odboru výstavby u pana Do, kam může zavítat každý občan našeho města a vznést případné námitky. Veřejné projednání územního plánu a připomínek k němu proběhne na zasedání 27. června a poté bude vypracován definitivní územní plán našeho města.